V Centru pohybové medicíny Pavla Koláře tvoříme tým, který spojuje špičkovou odbornou péči s lidským a vstřícným přístupem. Kolegové z klientského servisu hrají v tomto procesu klíčovou roli. Jsou prvními, s kým naši pacienti přicházejí do kontaktu. Hledáme kolegyni nebo kolegu, který s námi bude společně vytvářet prostředí, ve kterém se pacienti cítí bezpečně a vítaně. Pracuji na pozici, kde je důležitá komunikace s pacienty. Každý den komunikujeme s klienty e-mailem, telefonicky i osobně. Často přicházejí v různých životních situacích a tak je důležité být empatický, klidný a umět rychle a citlivě reagovat. Součástí naší práce je administrativní podpora lékařů a fyzioterapeutů, objednávání termínů a následné péče. Tato pozice je o lidech, komunikaci a spolupráci. Čeho se na této práci cením nejvíc, je to, že jsme skutečnou součástí zdravotnického týmu. Denně jsme v přímém kontaktu s lékaři, fyzioterapeuty i dalšími kolegy. Ať už řešíme organizační záležitosti nebo jen nasměrujeme pacienta, víme, že tím přispíváme k hladkému průběhu celé péče. V Centru pohybové medicíny Pavla Koláře si vážíme lidí, kteří umí naslouchat, myslet dopředu a být oporou v každodenním provozu. Pokud vás oslovuje prostředí, kde má práce jasný smysl a kde je týmová spolupráce samozřejmostí, těšíme se na vás.